Dobrý den, vážená poroto, dámy a pánové. Jsme skupina mladých inženýrů mechatroniky, kteří se poslání nalezli v realizaci chytrých řešení, které řeší váš problém a vyvolají pozitivní emoce. Jmenuji se Václav Tydl a v projektu Mechatronická sprcha jsem zodpovědný za konstrukci. Dobrý den, mé jméno je Filip Kovář a v projektu mám na starosti vývoj software. A zde nepřítomný Jirka Popřiva má na starosti vývoj hardware a je zároveň autorem myšlenky. Hned na úvod mi dovolte položit vám dvě otázky. První z nich, kdo z vás přítomný se pravidelně sprchuje? No, opravdu potřebuji vidět, kdo z vás. Já vás totiž budu mířit následující druhá otázka. Vám řekneme, jak ušetřit až 4000 korun ročně. A slibovaná druhá otázka na vás, když si ty pravidelně sprchujete. Je vám během sprchování něco nepříjemné? A abych dostal odpověď, kterou potřebuji slyšet, tak myslím, že okamžik těsně po otočení kohoutkem. No a právě přesně to. Právě přesně to napadlo našeho kolegu Jiřího Kopřivu. Teda, že bych byl to, když se sprchoval, ale to byl hlavní důvod, proč jsme se snažili vyvinout, aby vyvinuli jsme sprchu, která tento váš problém vyřeší. Na začátku jsme z brainstormingu definovali problém, který chceme řešit, určili naši cílovou skupinu a s našimi potenciálními uživateli jsme vytvořili koncept sprchy pro ideální sprchování. Základní problémy byly tři. První, vyřešení schlazení z počátku sprchování. Za druhé, úspora. Úspora energie pomocí lokální rekuperace a úspora té studené vody, kterou běžně uživatel odpustí, protože se nechce sprchovat studenou vodou. A za třetí, vyladění výkyvů teploty, které je způsobeno například tím, když někdo ve vedlejší místnosti otočí kohoutkem. Hned poté, co jsme definovali tyto základní problémy, sepsali jsme projekt na nadaci ČVUT Mídělo. Ta nás podpořila v plné finanční výši a i díky tomu jsme mnohem rychleji mohli postupovat ve vývoji. Na následujícím obrázku můžete vidět funkční prototyp mechatronické sprchy. Tento prototyp jsme opatřili patentovou přihláškou a poté jsme prezentovali na Mezinárodním strojírenském veletrhu v Brně 2012. Zde můžete vidět vstup teplé vody, vstup studené vody. Zde máme výstup ruční sprchování, hlavové sprchování a přímé spojení s odpadem. Toto spojení s odpadem je zde pro případ jakéhokoliv nestandardního chování systému anebo poruchy. V horní části můžete vidět záchytný tank neboli reble, a právě zde je uschovávána voda o nežádoucí teplotě. Komunikace mezi uživatelem a celým systémem probíhá přes tento displej s tlačítky a už nyní můžu říct, že pracujeme na barevném displeji s dotykovými tlačítky. V části pod krytem, která není vidět, se například nacházejí ventily, teplotní šidlo, čerpadlo a tak dále. Abychom co nejvěrněji demonstrovali finální zabudování ve sprše, okachličkovali jsme část tohoto funkčního prototypu. A z toho i mimo jiné plyne, že uživatel opravdu přijde do styku pouze s displejem a tlačítky a nestane se, že například nechtěným pohybem ve sprše pohne pákovou baterii a tak se opaří nebo ochladí. Základní funkčnost systému se dá ukázat na názorném schématu následujícím. Uživatel přijde do sprchy a pustí. Na displeji se mu zobrazí předefinované profily. Samozřejmě si může teplotu a průtok nastavit i manuálně. Ale v případě zvolí jeden ze předefinovaných profilů, v tu chvíli začíná jakási chvíle zdánlivé nečinnosti. Ta je z důvodu toho, že se odpouští právě tato studená voda do záchytného tanku. Ve chvíli, kdy teploměr oznámí, požadovaná teplota je stejná jako skutečná, na displeji se vypíše, voda připravená, chcete se začít sprchovat. Poté, co uživatel toto odsouhlasí, začíná již samotné sprchování. Během prvních tří minut my odčerpáváme ze záchytného tanku do hlavního proudu studenou vodu. Samozřejmě vše s ohledem na maximální komfort. To znamená, že nebude ovlivněná ani teplota, ani průtok. Takovým naším tajným trumfem v rukávu je vyřešení následujícího problému. Mezi jednotlivými sprchováními zůstává v prověšené hadici ruční sprchování voda, která mezi jednotlivými sprchováními vychladne. Kdybychom toto nevyřešili, znovu by byl uživatel nepříjemně schlazen. Proto na konci v rámci terminální sekvence vysáváme tuto vodu zpátky do systému. Až poté se sprcha sama vypíná a tím, jak můžete vidět, cyklus se uzavírá a sprcha je připravena na další komfortní využití. Nyní si něco řekneme o zavedení na trhu.
Zavedení na trh jsme rozdělili do tří fází. V první fázi míříme na vysokopříjmové uživatele a nastavujeme vysokou cenu. Nebudeme zapojovat prvky, které šetří vodu a energii, ale díky relativní jednoduchosti jsme schopni odladit spolehlivý produkt. Počítáme s cenou 65 000 Kč, což je stále o 30 až 40 000 Kč levnější než konkurenční řešení zavedených firm. V druhé fázi chceme trh rozšířit na hotely a výrobce luxusních sprchových koutů. Tímto rozšířením trhu počítáme se snížením ceny na 45 000. Až konečně v té třetí fázi nastává cíl celého projektu, kde spojujeme komfort sprchování, zároveň i s šetřením vody a energií. Tím, že přidáme, jak jsme mluvili, záchytný tank a lokální rekuperaci. Masivním rozšířením na trh, na běžné rodinné domácnosti a pasivní domy chceme dosáhnout ceny 24 000 Kč, což znamená návratnost 6 let pro průměrnou 4členou rodinu. Samozřejmě jsme si vědomi, že naše problémy řeší i některé jiné alternativy. Je nejjednodušší je pustit vodu a než vlezu do sprchy, tak nechám odpustit tu studenou vodu. Druhou alternativu můžeme vidět v luxusních a dle našich výpočtů předražených sprchových boxů, které vůbec neřeší nebo nezvyšují komfort a vůbec neřeší úsporu energie, natož vody. V těchto sprchových boxech můžete jenom elektronicky nastavit průtok a teplotu. No a z určitého úhlu pohledu můžeme být vnímáni jako alternativa pro cirkulační čerpadlo v kombinaci s termostatickou baterií. Od tohoto řešení se však například v pasivních domech zcela ustupuje, a to z nežádoucí tepelné výměny mezi cirkulovanou vodou a budovou. Tak se stáváme v podstatě mnohem výhodnějším řešením, pokud člověk chce mít ten komfort, kvůli kterému v podstatě cirkulační čerpadlo zabudovává. Dále dle nařízení Evropské unie nebude od roku 2020 možné stavět jiné domy než ty s nízkou energetickou náročností. Proto i náš produkt tímto získává vysoký potenciál žádanosti na trhu. Tak a nyní se podíváme na to, co už víme. Víme, jak vznikla původní myšlenka, víme, jak vypadá funkční prototyp a víme, co nás čeká v budoucnu. Teď bych se ještě trošku zastavil na naší současné situaci. Poté, co jsme sprchu opatřili patentovou přihlášku a vystavovali ji na mezinárodním strojírenském veletrhu, a zde jsme měli možnost potkat mnoho zajímavých lidí a na základě vystavování zde bylo u nás napsáno o několik článků. Na základě těchto článků nás kontaktovali další lidé a postupně se vykrystalizovala jistá skupina reálných potenciálních zákazníků o reálných produktů. To je hezké, ale co ovšem hodnotíme jako nejzásadnější a nejdůležitější prvek, bylo navázání spolupráce s firmou, která sdružuje inteligentní, která dodává a vyvíjí inteligentní domácnosti a ta nás chce ve svém systému. Její nespornou výhodou patří široká distribuční síť, kde se zaměřuje na ruský trh a právě na ty naše vysokopříjmové zákazníky, které jsme definovali v první fázi. Další nespornou výhodou je i široké servisní zařízení a zázemí. Ještě než se s vámi rozloučíme, dovolte mi vyprávět příběh s pracovním názvem Hájovna. Když jsme vystavili na strojírenském veletrhu, tak asi dva měsíce potom mi volal jeden pán, že zná pána, který nás potkal na veletrhu a naše sprcha se mu moc líbí. A tento pán rekonstruuje zámeckou hájovnu a minimálně ve dvou koupelnách chce mít naši sprchu. Proto volá a chce se zeptat, kdy bude sprcha dovyvinutá, kdy bude možné ji koupit. Na Češi já jsem odpověděl, bylo to na konci roku 2012, tak říkám nejdřív druhá polovina roku 2013. Na Češ on odpoví, nevadí, já počkám. Když se to stalo poprvé, tak jsme si mysleli, že se jedná o nějaký, nebo jsem si říkal, že se jedná o nějaký vtip, ale podobných telefonátů se nám všem třem několikrát zopakovalo. A toto kromě jiného nás ujišťuje o smysluplnosti vývoji mechatronické sprchy. Tak nyní na úplný závěr mi dovolte se s vámi za celý tým rozloučit a pokud byste měli nějaké případné otázky, velmi rádi vám zodpovíme. Já mám dotaz, jestli jste neuvažovali nějak o využití vlastně energie toho tepla té obtékající vody. To jsem se nějak nepochopil, jestli tam využíváte nebo nevyužíváte. Právě to jsme mysleli tím tou lokální rekuperací. My dáme vlastně pod vaničku sprchovou teplný výměník a ta voda, která bude odtíkat, bude předevčívat. S tím se vlastně dostáváme vůbec na tu návratnost, protože ta využije až 40% energie a při počtu jsme vycházeli, kolik se průměrná rodina spotřebuje energie přepočteno na
To mě ani z toho projektu, ani vlastně z tohohle toho nebylo úplně jasný. Jo, děkuji za to. V podstatě se předehřívá ta studená voda, která vchází do baterie. Takže tohle mi připadá velmi smysluplný a mě třeba osobně nevadí, že jako chvíli se sprchuju studenou vodou, ale což mi vadí, že vlastně velká většina té energie odchází zbytečně pryč a mohla by se vracet. Takže tohle já považu třeba pro mě za největší pozitivum tohoto nápadu je ta rekuperace toho tepla zpátky. Co se týče financí, tak dneska je rozdělení cena vody versus energie na její pohřev nějaká. Ale ta progrese jde dopředu a řekl bych, že větší tempo zvyšování ceny má právě ta voda. Takže my se bavíme o úsporách dnes, ale můžeme mít nějaký modely, můžeme sledovat grafy, že ta progrese je větší. Můžu se zeptat, jestli je to možné použít i opačně, když jste z Černé, tak asi víte, že tam je problém opačný. Chcete se napít studené vody a musíte říkat 10 minut, než odteče ta tepla, protože vy jste v nějakém vysokém podlaží, to znamená, a to je opravdu hrozně dlouho. Takže ptám se, jestli se to dá v takové vysokých budovách používat i opačně. Dá se to využívat, tam je opravdu pak jenom problém s tím zánětým tankem. Kdyby to mělo být jenom na napití, tak nemáme tu potřebnou dobu na to, aby jsme odpustili zpátky tu vodu ze zánětného tanku. Ale postupem času, co jsme se bavili se spoustou lidma, kteří by to opravdu doma chtěli, tak jsme zjistili, že ten potenciál je mnohem vyšší. Například, když jsou solární panely, tak naopak se chtějí využít tu energii na to lik, že mají co nejteplejší vodu. A několikrát se jim stalo, že se tady sprše opařil. Takže my nezabráníme jenom tomu ochlazení, ale i té bezpečnosti. A pak ještě dále třeba přišel jeden pán, který říká, že má už skoro nemohoucího tatínka, který ještě se o sebe dokáže postarat, ale když se jde sprchovat, tak on dokáže do té sprchy vlíst, ale musí na sebe tu vodu nechat týct. Takže my, kdybychom zaručili, že na něj ta voda nepoteče, tak zvyšujeme i jako jeho životní standard. Což je pěkné, že za náma ty lidi sami chodili, že to opravdu má smysl i pro třeba tělesně postižené. A co se týče těch nestandardních uživatelů, když se podíváme na opačný konec malých dětí, tak jak jsme ukazovali ty profily, tak malé dítě svůj obrázek pozná hned. A co já jako rodič můžu s naší sprchou? Například mu dám jenom tu teplou vodu na 3 minuty a tak nám vyrůstá green taping generation. Samozřejmě to se vzdáme prezident teplou vodu. Já jsem to včera ukazoval kolegyni, já jsem si třeba tenhle rolap a tam bylo právě rodič může nastavit teplou vodu pouze na omezenou dobu a ona to nazvala antispračí omezení. Dáváme další práci, takže tam. Ale definice těch rolí teď komu se nějak formuje a my musíme třeba, co nás čeká velmi důležitý moment, kdo se zaručí o to, že sprcha opravdu vyrobená sprcha se prodá. Takže teď probíhají jednání na téhle výrobní. A to je to nejzásadnější, co nás třeba další tom čeká. V současné době to společně vyvíjíme, rozdělené role jsou trochu tak, že oni vyvíjejí softwarovou část, protože kdybychom měli sami vyvíjet uživatelské rozhraní, tak nám to trvalo další třeba rok nebo dva, když se budeme už uživatelské rozhraní mají, takže není takový problém implementovat do našeho zařízení, tak co my máme na starosti celou tu hardwareovou část, na rozvaděč, jednotlivý čerpadla, teplotní čelo, tak a právě teď chodíme po trhu a snažíme se sondovat, co je nejlepší, pak tyhle tři kousky koupit a teď jistíme, že to třeba ani jeden. To probíhá další do vývoje testování. A vy budete vyrábět teda na ČVUTčku ty produkty, nebo máte už založenou nějakou firmičku? Nemáme založenou firmičku, ale s partnerem, s kterým jednáme, takže to je to poslední, co budeme potřebovat. Plánujeme založení vlastní firmy a naším takovým snem je mít pasivní příjem a nebereme to jako sen, ale bereme to jako cíl, abychom mohli se věnovat. Já třeba například jsem na akademické půdě, chtěl tam nějakým způsobem dělat progres tyhle sféře, ale vidím, že je na to dobrý mít zajištění třeba jiný příjem, než aby byl závislý na příjmu jenom z fakulty. Každopádně fakulta ČVUT nám, fakulta studení nám spousta věcí pomohla a i nám dělají dobrý PR, protože jsme měli možnost sprchu jak na tom studiu Jirenském, ale trochu na GEU, na GAU, ano. Je to takové oboustranně výhodné. A teda, když půjdeme k tomu samotnému produktu, nemáte výrobě, nebo nemáte tak nějak namyšlenou nějakou výrobní řadu, že u každého domu asi bude ten odtok té studené vody na začátku delší, jako
co se týče toho akumulačního tanku té nádrže? Tam je v podstatě veliká výhoda u nás, že my můžeme do značné míry používat jenom normované nebo už vyrobené kusy. Takže například od čerpadel počínaje, tak i záchytných boxů. A u těch záchytných boxů je právě výhoda, že my to koupíme na 3 litry, že průměrná domácnost potřebuje 3 litry a stačí to. My teďka tam máme 5 litrů, což teda převyšuje průměrnou domácnost, ale pokud někdo ví, že potřebuje 12 litrů, jak se tam může zabudovat nádrž na 12 litrů, která toto ušetří. Ovšem, otázka je, jestli to stíhne vypotřebovat zpět zpátky na sebe. To je nutná podmínka, ale ve smyslu máme otestováno, že se to stíhne. Těch 12 litrů. Když se klasicky sprchuju a nesedím tam dlouho, tak víc jak ty 3 litry neušetřím. Kdybych odpustil 12, tak za ty 3 minuty víc jak 3 litry zpět nemůžu přimíchat, protože bych to bylo. Si to spálně doma změřím. Ne, přijďte si to změřte, protože zjistíte, že se stejně sprchujete díl než 3 minuty. Ale já mám pocit na začátku, že tam nechávám, aspoň u nás doma v paneláku, že víc jak 10 litrů musí odtýct, než tam vlezu. To byste musel čekat skoro minutu. My jsme to měřili, tak já jsem měl doma taky 11 litrů před rekonstrukcí a čekal jsem něco přes 50 vteřin s naším tlakem. Takže to je asi takový úkol domácí pro nás pro všechny, aby jsme si rozpočítali, kolik toho litru teče a pak určitě se tady s pánama můžeme spojit a třeba někdo z vás, z nás přijde s nějakým doporučením, jak by mohli tenhle ten nápad uvést. Takže já bych moc poděkoval. Děkujeme. A další projekt má takový zvláštní název, jmenuje se Dům houba. A na to jsem zvedl zvláštědavý, protože já jsem měl vždycky pocit, že voda v domě způsobí spíš problémy, takže Dům houba je velmi zaujal, tak jsem velmi zvědavý. A Anna Svobodová a Dan Zahradník by nám tenhle projekt představili, jsou to studenti z Mendel University v Lednici. Tak nám natočte ten notebook. Počkáme, máme knižku.